vás ve vlaku Supercity Pendolino z Prahy do Bohumína. Náš vlak zastaví ve stanicích Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín, kde svou jízdu ukončí. Rádi bychom vás pozvali do vlakového bystra, které najdete mezi vozy první a druhé třídy. Během jízdy vám bude k dispozici také minibar. Ve voze číslo 1 a ve voze číslo 7 se nachází tichý oddíl. Děkujeme vám, že respektujete zákaz používání mobilních telefonů a další pravidla platná pro tyto oddíly. Bližší informace o doplňkových službách a přípojích naleznete v palubním průvodci a nebo vám je ochotně sdělí palubní personál. Stanoviště palubního personálu se nachází ve voze číslo 4. Děkujeme vám, že využíváte služeb vlaku Supercity Pendolino a přejeme vám příjemnou a ničím nerušenou jízdu.